9. srpna roku 2019. Přesně tehdy vyšlo moje nejpopulárnější video Reakce na úmrtí v ordinaci v Růžové zahradě 2. Tohle video udělalo velký boom, i přesto, že jediná dobrá věc na tom je ten nápad. Protože zpracování i celkově to, jakým jsem to podal, jak jsem na to reagoval, všechno je strašný. Jediný dobrý, za co si chválím doteď, je ten nápad. Každopádně do dnešního dne pod to video lidi píšou komentáře, dodnes to lajkují, dodnes na to koukají. Má to 82 lajků, nevěřím, jak se to stalo. Každopádně spoustu lidí nejspíš čekalo, kdy tenhle moment nastane. A jak už víte podle názvu videa, já vám s radostí můžu říct, že ten moment je tady. To, čeho si spoustu lidí myslelo, že se nikdy nedočkám. Ale jak víme, ordinace vrcholí ke konci a já byl upřímnej. Chtěl jsem to natočit až 9. srpna 2021, aby to byly přesně 2 roky, ne rok a půl. Ale to už by na to nikdo nekoukal, protože ordinačka už v tu dobu nebude. Ano, milkuju content, dokud můžu. Tak to je, původně jsem z toho chtěl třeba 5dílnou sérii, že by to vycházelo ob 2 roky, pak třeba půl rok a pak zase rok byste si čekali. Nakonec, bohužel, to vypadá, že 2. epizoda bude poslední. Hele, možná ordinace by měla končit v březnu, někdy v dubnu. Možná, když tady bude takových... Tohle video má po roce a půl 82 lajků, to první. Tak dejme tomu, že na tom druhým chci 30 lajků do, dejme tomu, konce února. Pokud to tady bude, úplně bez problému, natočím ještě i 3. díl. Každopádně můžu vám říct, že tenhle díl bude nejepičtější, protože zatímco v prvním dílu jsem nevěděl, o co go, tak já nevěděl jsem, na který smrti přesně reaguju, tady to vím moc dobře. A vybral jsem ty nejpeckovější, nebo ty 2 nejpeckovější, celkově tady máme 3 smrti, mám v záloze ještě pár smrtí na další videa. A tak, pokud se vám tohle video bude líbit, dejte like, můžete mě zároveň odebírat, můžete zakliknout zvoneček, neurazím se, když mě budete sdílet, do komentáře mi napište, která smrt v ordinaci vás mrzí nejvíc, to mi tam taky jste psali i pod první video, a jestli jste rádi, že v tomhle pokračuji, že po roce a půl šel druhý pár. Ještě co musím říct, tak reakce už nebudou tak moc autentický, protože jsem viděl celý seriál Ordinace v Růžové zahradě a ještě co podotknu, utvořil jsem kompletní playlist, kde najdete všechny moje videa o ordinaci, protože mám pocit, že o hodně těchto videích nevíte. Takže tak, těch videí je opravdu hodně, nemám tam jenom to jedno, takže podívejte na všechny klidně a my už jdem na to. Tvoje zatracený srdce. Kdyby už to bylo. Magro. Tohle musím říct, když jsem nevěděl, o čem je ordinace. Tak když jsem viděl tuhle smrt, tak jsem si říkal, kámo, ta nebude důležitá. Upřímně, je to tam nejsmutnější smrt. Stalo se to, když byl čert s Mikulášem. Ta postava tam prošla velkým vývojem a byla zatraceně oblíbená. Takže tahle ztráta je za mě nejsmutnější smrt v ordinaci. Přesně, tihle slavijou a bohužel ona musela být v nemocnici a už ji neuviděl, je to fakt smutný, hele lidi, a troufám si říct, že tahle smrt je úplně nejemotivnější. Tak dáme nějakou kolenu, ne? Koukneme, když pak zaintubuju. Chuť se pryč! Prvo naskoč! Já musím říct, že jsem až do poslední chvíle doufal, že naskočí, že ho získají, protože jsem na to koukal prostě, když jsem, tak před rokem, když jsem dělal recenzi celou, možná to není ani rok, je to tak půl rok, ale na druhou stranu jsem věděl, že umře, protože jsem se koukal ten sestřih, když jsem točil první reakce na umrtí. Říkal jsem si, kamo, ne, ona nemůže umřít, to nemůže být pravda. Doufal jsem, že prostě si to jenom pletu, že to bude někdy jindy, ale nebylo. Už podle toho zvuku to prostě všem dojde a aj celkově jak tam přijde a vidí, jak ji oživujou. Je to fakt smutný, kámo. A ti z vás to říkají, že je to jenom film. Kámo, když vidíte ve filmu umřít zvíře, myslíte si, že je to pravý? Stejně o to brečíte. Tak si hrajte na frajery.
byla fakt strašná škoda. To je fakt mrzí. Ale velký BTV. Joachim je jedna z nejlepších postav Ordinace a mrzí mě, že už se to... Tohle byla opravdu smutná smrt. A my se posuneme na druhou. Která není tak epická. OK, není. Ale pořád byla zajímavá. A osobně si myslím, že je v celé ordinaci hodně opomíjená. Pan producent vás čeká. Ježiši Kriste, Lenko. Lenko, co je? No tak, co je? Pojďme. Vyhrála jsem. Jo. To víš, že jo, vyhrála jsi, jsi nejlepší. Tady ženíšek. Prosím vás, kolabovala mě dcera. Ale jateční 17, jak je to divadlo? Pacientka je s onkologickým onemocněním. Ona byla dlouhodobě nemocná a tohle byl její sen. Splnit si ho, tančit na šňůře, pokud si to pamatuju. A vyhrála, ale bohužel hned po tom vystoupení umřela. Sláva vítězům, čest poraženým! Kde je Lenka? To je taky vždycky podle mě strašně těžký a nerad bych se někdy do té situace poprvé dostal říct těm ostatním, prostě, že ta daná osoba umřela. To musí být strašně těžký a třeba bych nedokázal být policajt a říkat to takhle kámo třeba na týdenní báze, možná i denní. Lenka zemřela. Cestou do nemocnice. Její srdíčko nevydrželo tu zátěž. Tahle smrt, jak říkám, je hodně opomíjená, ale mně osobně taky přišla dost smutná a musím se přiznat, i já ve své recenzi celého seriálu jsem na tuhle smrt totálně zapomněl. Takže tady tak trochu napravou resty, přiznám se. Teď ovšem jdeme na tu třetí a jednu z těch novějších. Měli jsme jet na červenou. Pane doktorko, vy jste fakt neskutečná. Aby to do nás někdo napálil. Viděli jsme přece, že jeli do parkingu. Jenomže kdyby jsme to riskli, tak jsme ji nestratili. Tahle smrt vyletěla už týden předtím, než celková ordinace prostě tam vysílala. Byl to už známý i dlouho předtím. Takže co jsem zjišťoval na internetu, takže to nebylo prej tak emotivní, ale pořád to byla Andrea jedna z nejoblíbenějších postav. Ale bylo to čekaný prostě už, bohužel. To Nova si celkově neumí ohlídat, ono i teď ty nový díly jdou prostě sehnat na YouTube, kam, což je strašný. Tady 1812, našli jsme Prchala. Jo, je tu i Kajzrová, ten malej. Pošlete celou zásahovku, je to parking obchodního centra, roh Gemrotová, Malšová. Druhý patro. To teď jako budeme čekat, nebo co? Posily jsou tu do 10 minut. Ale Prchal bude do té doby pryč. Nevím, co popravdě čekal. Že jako tam bude 10 minut nasedat, nebo co? To popravdě nedokáže snad nikdo nasedat do auta 10 minut. Navíc, když ví, že musí rychle zmizet. Sakra, dělejte něco! Policie České republiky, ruce nahoru! Co jsi to udělal? Policajt toto. Kamo. Doslova týpek, který má zbraň kolik? 2-3 dny? S ní střílí líp než ten Polda. Kamo, ten policajt prostě... Hlavně, že všichni policajti řvou, to jsem vždycky byl i v Kobře, oni zařvou, dálniční policie, blablabla, všichni stejně zrovnou do píči, kamo. To je prostě buď filmový klišé, já nevím, na mě to ještě nikdo neřval, anebo je to jenom ztráta času a plýtvání hlasivé, když to stejně nefunguje. A tenhle policajt, můžu říct, je fakt na hovno, kamo. Doslova za celou dobu, co tam je, neudělal vůbec nic. Stýská se mi potom druhým, takový ten černovlasý s tou ofinou. Ten byl 100x lepší. Učím vám za to, že vás nikdo nebude pronásledovat, když je tady necháte. Nebudu věřit, ty královky Toma. Celý je to kurva tvoje chyba. Možná viděl jsem u tebe, ne? Já možná jsem u tebe, ty náno. Nastup! Ne. Ne? Pojď si tam ruci. Pavle, nechte toho! Vydržu, vlastně nastup! Raz, tak radši zabij mě, už tě aspoň nebudu muset nikdy poslouchat. Nikdy, rozumíš? Dobře, řekl jsi zhoto, tři! No, tohle tady nemůžu říct, že to bylo nějak špatně natočený nebo něco. A podle toho, co jsem si zjišťoval, bacha na to před minulým videem, jsem si nedělal research před minulou reakcí tady, jo. Tak prostě ono to vyletělo strašně brzo, že umře. A proto možná to nemělo ten efekt. A teď, když na to koukám, tak je to svým způsobem smutný. Ale když to srovnám s Magdou, tak ani zas tak
Ne. Ježišmarja, tady. Tady, tady, to je dobrý záchrank, to bude co nevidět. Já tě miluju. Tady bojuj. Bojuj, ne, bojuj, bojuj. A teď pro ty puntičkáře, kteří řeknou, ale ona neumřela tady. Já vím, převezli ji do nemocnice, začalo to být na dobré cestě, ale poté měla zástavu. Ale jelikož měla vážnou nemoc, tak se domluvila s jedním doktorem, že nechce být resuscitovaná. Prostě oni nemohli resuscitovat, proto když měla zástavu, ji museli nechat umřít. Ano, všechno vím, nedejte tady do mě, že tady neumřela na té garáži, ještě žila. Ale prostě tohle je ta hlavní část, tohle je ta příčina, proč umřela. To v té nemocnici už mi nepřijde tak důležitý. Takže tak, kdybych to měl zhodnotit. Všechny tři smrti jsou svým způsobem smutný. Ordinačka fakt umí, že si máte pocit, že je to skutečný, že je to... Trochu vás to chytne za to srdíčko. Nejsmutnější byla všem Magda. Ale co se týče oblíbenosti postav, Magdu i Andreu jsem měl stejně rád. A co se týče Lenky, tak je to hodně opomíná postava. Ale určitě i ta smrt si zaslouží nějaký prostor. To je důvod, proč jsem dal do tohohle videa. A když si to tak vezmeme, v prvním videu jsme se podívali na smrt Adama, podívali jsme se na smrt Stelly, podívali jsme se na smrt Roberta Šambery, Dalibora. Tady jsme se podívali na Andreu, Magdu, Lenku. Praví fanoušci Ordinace ví, že určitě ještě pár smrtí zbývá. Takže jak říkám, pro třetí part 20 lajků. To je všechno.